oznámí, že zazní melodie o 8 tónech. Ozve se také množství ruchů, které vydává samotná koule během pohybu. Bimba. Poslouchejte tohle. Paní, to udělala ta paní. Paní, kdybyste tam tu... Ne, vy si natahujete přeze mě až. No, abyste do mě šťuchla. No, a mohli jsme mít kuličku. Zůstala v tom někde, sjela dolů. Kulička už byla málem chycena, ale propadla do propadliště dějin, ale máme dnes ještě mnoho dalších pokusů. Dohromady 20. Já taky dívám se, všichni se díváme. No. Mají kuličku. Kuličku právě přebírá pan Pavel Ciprián, ředitel Muzea města Brna. Fotek na památku. Podle těch hodin je tak 4:15. No, nevím, já jsem zklamaná, úplně jsem zklamaná. Já bych radši normální hodiny tady měla. Já na to vůbec nevidím, já se vyvracím hlavu, ještě se mě tady něco zasekne. To A co vidíme, nic mohilu. Jsme naprosto šokovaní. Já vám můžu říct, kolik je hodin. Jsme teď asi půl hodiny pátráme, kolik je hodin. A ještě si nám to nepodařilo odtajnit. Ne, už jsme našli, nevíme a jsme nadšeni. Získali jsme jako hodina dojem, celá, že si z nás někdo dělal srandu za 13 milionů. Hlavně, že ta časoměra je řízená z Frankfurtu, signál. Co to je? Vypadá to jak dildo. No dildo, neanglicky. Dildo. Stojí to a má to koule. A najděte tam ty hodiny. Kde je ručička? Najděte, kolik je hodin. Co, bez ručičky? A nehaváte a jste frajer, protože to budete jediný na tom To je ale náměstí. opravdu... Pozor, tam něco je. Pozor. Jede to, pozor. No a teď jak z toho vy dedukujete, že je 11:30 a 5 minut, tak to Nejsme všichni blbí, že by to tam třeba možná bylo normální. je to možné, my hledáme chybu v sobě.